Pohledem voliče jsou nejdůležitějšími údaji z výsledku voleb počty hlasů, mandátů a jména zastupitelů. Zajímavé však mohou být i další informace. Lanškrounské zastupitelstvo má věkový průměr přibližně 47 let. Mezi nejstarší členy patří Oldřich Strnad a Bohumil Bernášek, kteří již oslavili 60. narozeniny. Druhý pol 21 zvolených zastupují 22-letý Matěj Brídl a 31-letý Josef Fuchs. V Ústí nad Orlicí zastupují Jana Severová a Anna Škopová generaci političek, jejichž úkolem bylo na narozeninovém dortu sfouknout více než 60 svíček. Nejmladšími zastupiteli jsou 27-letý Jan Pokorný a o 2 roky starší Jan Zábrocký. V průměru dosahuje 27 volených zástupců věku přibližně 48 let. Českotřebovští zastupitelé dosahují průměrně stáří okolo 51 let. Nejstaršími zástupci jsou Bohuslav Mimra a Milan Mikolecký, kteří spatřili světlo světa před více než 60 lety. Benjaminky jsou naopak Magdaléna Vopařilová a Martin Netolický, kteří nedávno překročili 30. Českotřebovské zastupitelstvo je zajímavé také tím, že se v něm sejde matka s dcerou, tedy Magdalény Peterková a Vopařilová. Zvoleni byli také manželé Slavíkovi, ačkoliv každý za jinou stranu. Ze stejného hnutí naopak pochází tchán a zeď Milan Mikolecký a Petr Skopal. František Kusí o IKTV. Každý všední den v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte o IKTV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Orlicko-ústecká nemocnice zakoupila nové porodní lůžko. To slouží pacientkám gynekologicko-porodnického oddělení. Moderní zařízení je polohovatelné a svou koncepcí spojuje individuální požadavky rodičky na pohodlí s potřebami porodního týmu. Při využití veškerého příslušenství je možné vedení porodu klasickým nebo alternativním způsobem v různých polohách, například v leže, na zádech, v polosedě či ve dřepu. V případě akutní potřeby je možné na lůžku provést císařský řez. Po porodu slouží k pohodlnému odpočinku rodičky. František Kusí o IKTV. Ochránci přírody z Ekocentra pod Orlickou uspořádali ve spolupráci s městem Česká Třebová populární náučný program nazvaný Cesta odpadů. Jeho součástí jsou také dvě výstavy. První z nich nese název Brána recyklace a představuje výrobky z recyklovaných materiálů. Vznikla v roce 2009 jako výstava uměleckých předmětů vlastně, ale postupem času se do ní doplňovaly i věci běžné denní potřeby, aby lidi viděli vlastně, jak se recykluje, že má smysl třídit odpad, co je vlastně celé poslání téhle výstavy. Problematice třídění odpadů se věnuje i druhá expozice. Příchozí si mohou prohlédnout několik fotopříběhů, které vznikly v rámci ekologické soutěže, do nich se zapojili také studenti Českotřebovského gymnázia. Naše třída se zapojila vlastně do soutěže Cesty odpadu, která měla za úkol zmapovat cestu odpadu od jeho zakoupení přes jeho použití až k jeho konečnému zpracování. Počínání studentů, jejichž výtvory zaujaly spolužáky i veřejnost, zhodnotil zástupce vyhlašovatele soutěže. Ti studenti byli hrozně šikovní, navíc soutěži zvítězili. Takže to, že to dál s tím pracují, je pro mě velký plus. Expozice a poslání celého projektu přivítal také radní Pardubického kraje Václav Kroutil. Je následování hodná, protože si myslím, že tady v České Třebové odstartujeme jakýsi cyklus, který by měl jaksi projít celý Pardubický kraj, zejména ta okresní města. Součástí programu vernisáže byla beseda s odpadovým expertem Josefem Halberstátem. Pracovník společnosti, jež se zabývá zpracováním odpadů v České Třebové, zmínil pro obyvatele města nelichotivé výsledky statistik. Když se podívám na výsledky v rámci Pardubického kraje, tak Česká Třebová bohužel na tom není moc dobře, tak bych chtěl, aby se to tady zlepšilo. Stejný záměr sledují i výstavy, které je v Ekocentru pod Orlicko možné navštívit do 18. října. O 4 dny později se uskuteční exkurze do sběrného dvora a na skládku v obci Třebovice. František Kusí o IKTV. Kulturní centrum v České Třebové si na sobotu 11. října připravilo pro své diváky představení Hříčky o královnách. Inscenace se skládala ze 2 útržků, francouzského a ruského. Ten první se jmenoval 2 pokoje ve Versailles a pojednává o princezně Marii Antoanetě, která je nová u dvora krále Ludvíka 15. jako manželka následníka trůnu a odmítla uznat jako sobě rovnou královu milenku. Druhým příběhem je Jeden den velkokněžny, který zachycuje Kateřinu Alexejevnu. Ta je zatím manželkou Petra III. Následníka trůnu. Vládnoucí carevna je už stará a nemocná a tak se neřeší nic jiného, než kdo bude příště vládnout. Veronika Polášková o IKTV.
unikátní repliky, modely, dokumenty a fotografie. Výstava o počátcích letectví v Pardubickém kraji je opravdu pestrá. Mapuje období 1910 až 1945. Vernisáž si nenechali ujít desítky lidí. Je tady obrovské množství zajímavostí. Úplně na poprvé mě nadchla nebeská blecha Karla Bíny, což je velmi zajímavé letadlo a nám se ho podařilo sem dovést, zapůjčil nám ho z Národního technického muzea. Pardubický kraj je považován za kolébku českého létání. V Pardubicích se narodil i zemřel průkopník aviatiky Jan Kašpar. Replika jeho Blériotu byla také součástí expozice. Zajímavosti z meziválečného období pak lidem dokreslila přednáška Pavla Petra. Je pravda, že ty východní Čechy byly zrovna hodně důležité z hlediska obrany vůči tomu tady nebezpečí jdoucímu ze severu a ze západu a ty letecké základny a různé polní plochy tady byly poměrně významně soustředěné zhruba v trojúhelníku Hradec Králové, Moravská Třebová a Havlíčkův nebo tehdy německý Brod. Odborné přednášky Pavla Petra a Pavla Fencla, který vyrobil makety pro tmavomodrý svět a ve filmu s nimi létal, dodali vernisáži punc velikosti. Na své si ale přišli i malí návštěvníci. Mohli si složit model, zalétat na trenažéru nebo se vyfotit u Spitfireu. Na horním malém dvorku tak nám tam stojí Spitfire. Je to maketa Spitfireu nelétající, ale jedna k jedné, takže jeho rozpětí je 12,5 metru. Ve Vysokém Mýtě bude výstava k vidění do 23. listopadu. O dalším umístění celé expozice se v tuto chvíli jedná.